Jestli si myslíte, že Řekové aspirují na nové Itálii s počtem přechodů na jinou stranu, no tak samozřejmě. Jestli si myslíte, že ty Itálii potom nezradím, abych se dostal k území, které potřebuji, tak jste blázínci. Můžeme jít na to. Jo, neudělal jsem toto. A, šipka. A tak. Všichni do akce. Já potřebuji kov Francie, ty válčíš s Němcema, takže můžeš... Jasně! Francie si přidala k Maďarsku. To může být trochu problém, ale to nevadí, oni se přidají i Čechoslováci určitě. No jasně, takže jsme všichni proti Němcům. Ale viděli jste tam ty dobrovolníky od Mouzliho. Hele, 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 Mouzli, ty jsi poslal mě a zároveň jim. To není od tebe příliš hezké. Musím tě zavřít tady. Tady je samozřejmě naprosto volný průchod pro mě. Oj. Takže Němec jsem poslal nějaké jednotky. V tom případě chlapci, vy všichni pojďte sem. Vy tu tady neprocházejte, jak imbecilové. Suicide Pills, Kanada vyhlásila nezávislost. To je dobře. Ty pojď sem. Ty pojď sem. Ještě štěstí, že nejde ajíčko sem. Výborně, to se mi líbí. Ty to tady uzavírej. No, mohl si trochu tak jako takhle, ale já ti to prominu, protože seš to ty. Výborně. Ano, v toto jsem doufal, že se tady uzamčou ty německé jednotky. A ještě se chci podívat, jak se na tom s equipmentem špatně, ale to snad bude v pořádku. Doufejme, už mám 313, už mám 313, už to vidím. Plác. Díky čemuž bych měl mít teďka už normální c... Ještě ne. Ještě ne. Ale byzantská témata jsou hotovy. Fiskální responsibilita byla přeskočena, což je super. Jo, tady se odstraně šacht plán, já jsem to ještě neudělal. Aha. Byzantská témata mám hotový. Udělám toto, abych měl ty fabriky mimo mapu. A teďka se chci podívat, jak to vypadá zde. Aha. Revive Byzantium. A potom musím všechno tady toto, abych, a předpokládám, abych to mohl kornout, nebo tak něco, že? Jako já nechci úplně jako tak jako pochodovat, jako... Já myslím, že když se tady zastavíme na téhle linii, tak chybu neuděláme. Neutoč, zastav to, prosím tě. Ty pojď tam. A útoč. A to už ani nebude potřeba. Jakmile budeme mít equipment. Oni tady mají tenhle přístav, to je blbý. Ale když zaberu tenhle přístav, tak chybu asi neudělám. Ty tam fakt neútoč. Fakt ne. Kapitulovali Rumuni, to je dobře. Tady tahle německá jednotka je trochu blbá, ale jinak si myslím, že... Hele, zvedlo se to... o dobrých 50 tisíc. Ale jestli se Němci třeba budou snažit utočit přes Mažinotovou linii, tak taky není dobrý, není úplně... od věci, 700 tisíc manpower je špatný, ale... aby to ten Němec nedal.
έτοιμος προς αποχώρηση. Ταμ. Προσοχή. Τι ταμ. Έτοιμος προς του. Αποχώρηση. Έτοιμος. Κατάξτε. On se to bude snažit pokrývat celý, to je blbý. Tak jenom takhle, hele, ajíčko, jo. Tak, výborně, už to nemusíš utočit. Tam byla nějaká sabotáž. Pojď sem. Přece jenom do toho přístavu. A teďka jenom nějakým způsobem to protlačit sem do tohohle přístavu. Jo, akorát prostě někde tohle si strč někam. Vlastně teď já to můžu nechat takhle, protože teď jsou obklíčení. Až samozřejmě na tenhle přístav. No tak italské zbraně, nevím jestli je úplně nejlepší věc. Tady to snad udržíme, ta italská divize je teda na tom špatně, ale myslím si, že... No a tady to nedáme? Mohli bychom to dát. Tady to vypadá taky už dobře, Italové rupli. Tady to ale neudržíme, to nevadí tady. No, samozřejmě vadí. Snad se nikdo nebude pokoušet vyloďovat u mě. Jasně, díky. Ale to Československo, to Československo. No snad to tady udrží, i když ten equipment... To je equipment nebo manpower? Ale vy jste na limited conscription, proč to bereš i sakra nezvedneš? Sakr blé mon ami. Myslím, že tě Italové zachrání, jo. Dobrý by bylo, kdyby se k tomu přidali Jugoslávci, ale na naší straně. Pokud se přidají na německé straně, co si neumím představit, ale kdyby se to náhodou stalo, tak je to dost blbé. To nejenom pro mě. My jsme se nějakou záhadou sem dostali. Jo, výborně, přesně sem chci, abys šel, protože chci, abys šel. Aha. Akorát on se sem může dostat. Půjdeš někam? Nepůjdeš, to je dobře. Tam! Jenom si pojď, jak jsem na tom. A proč mě to hodilo někam do Ameriky? What the fuck? To na mě děsí. Tohle zabírá víc. Jo, tady, to tady, hele, pokud mě tady, proč jsou tady ale Čechoslováci, ježišmar ajíčko. Víš, já tady jenom chci provést takzvaně operaci zneškodnění. A když je třeba tady ta nízká... Nízká organizovanost německých jednotek. Které už nedostávají zásoby, jak se to zdá. Ty pojď sem. Doufám, že na severu je to... Jo, doufám, ajíčku, že tady zůstaneš stát jako blbeček. A nenecháš si třeba jako... Že by si třeba zachraňoval ty jednotky nebo tak, víš? Prostě hlavně to nedělej. Ty zůstaň tu. A ty zautoč. A vy nemáš moc organizovanost. A zautoč. Shit, to jsem zrovna nechtěl. Ale aspoň, hele, když už nic jiného, tak je dobrý, že jdou jednak posily a jednak, že ajíčko není zas tak úplně totálně vymaštěný. Akuste!
Jo, doky teď nikoho asi moc úplně netrápí, já potřebuji snipnout Němce. Aspoň ty, co mám tady. Výborně, tak. Útok, útok. Útok. Tady snad nebude postupovat dál. Ty to už dolů. Ná, on mi prošel. Ale to bychom mohli dát. Nice. Ne, ty zůstaň tady. Výborně, vyhnali jsme je. Tohle vypadá pozitivně, tady jsem Němce skřípl. A bojím se pojat do Evropy, ale... Čechoslováci se drží, prosím tě Beneš, už jsi zvedl. Už jsi zvedl tu... Jo, už tohle zvedl na extensive conscription, dobrý. Hlavně tady, ať zůstanou jednotky, i když... Třeba tady bys jako, hele... Frantiku mohl projít, jako víš, jako tady nikdo není, proč tady Francie neútočí? Tady! Tady nikdo není, hajčko! Proč já jim nemůžu radit? Ach jo... Proč jim nemůžu vzít ty jednotky a říct, hele... Mon ami. No, co nadělám? Já bych jim s Francouzům tak strašně rád pomohl, protože tam je ta Mažinotová linie fakt prázdná. Ledaže, ale to se mi nechce věřit, že by odsud nemohli od Milhause by nemohli přejít do Württembergu. Ale to si nemyslím. To si myslím, že je hloupost. No a jakmile vyčistíme Malou Asii a Syrii, tak asi půjdeme pomoct do Maďarska. Štěstí, že ta divize není moje. Akuste! Mali sta dikita! Prosa si! Mali sta dikita! Ale v tuto chvíli si říkám, že asi rozumnější bude něco třeba takového odléno. Víš, aby tam nenaběhl zuřivým způsobem a taky si říkám, že moje námořnictvo by mohlo třeba tady otravovat. Víš, že třeba hele, německé nějaké zásob... Konvoj raiding bych chtěl nastavit. Kde to je? Tady. Konvoj raiding. Já myslím, že to určitě nebude vadit. Už to znič. A budu potřebovat dalšího toho. Já jsem už dostal Spymasterem, jo. Beru. A ještě potřebuju třetí, takže sformuju toto. Abych měl minimálně asi dva navíc, si myslím, že budu mít. Kvůli všem těm rebelům. Tak, tohle už by mohlo být v pohodě. Tady bude cíl poměrně jasný. A to znamená vyčistit to až k Sýrii. Grand Assault je taky náš. Samozřejmě toto potřebuju. Jak to vypadá? Tady už tam prošel, Frantíku. Tyjo, normálně to se fakt necháš zahambit. A vy vlastně bojujete spolu. Tohle vypadá všelijak, ale... To je velice zajímavé, to si připadá... Takže jsem to hrál já, akorát jsem se držel někde tady. Ježíš, to bylo, a už ani nevím, bylo to za Československo, a teď nevím, jestli asi demokratický to bylo.
Έτοιμος διοικητά. Tam ho nezadržím už, co? Ακούστε! Έτοιμος διοικητά! No pojďte do přístavu. Ακούστε! Ty pojď sem. A rovnou tam. Poláci chtějí spolupracovat. Výborně! Ne, počkej, stop! Já tak jste! A oni to tady propojujou, že? Ne, já jsem myslel, že to bude takhle. Tak aspoň takhle, no. Tak, stabilita. Obnovíme naše domovy, to znamená, že se konečně zbavím šacht plánů. Ne, projdi sem. Máme zbraně? Jo, máme, no. Akorát v mínusových číslech. Ne, Čechoslovec je čeli útočit, já se bojím. Celku logicky musím vyrábět zbraně, jak dívej. Takhle. Rád bych si postavil nějaké další divize, přece jenom těch 13 mi přijde tak jako... Málo, kde je přístav? Bejrutu a předpokládám mi někde tady, že? Je tady přístav? Ne, ten už je sovětský. Trebizon je furt můj, protože ajíčko je blbý. Takže když seberu Bejrut, tak by měli být nezásobovaní všichni Němci. Ty jo, republikáni vyhráli španělskou občanskou válku, se pícnu. Jdeš sem? Tak už je to jedno. Já jenom... přemýšlím. Dáme tu pasivní defenzívu. Třeba. Tak. Ježiš, tady to roste nepříjemně. Takže takhle. Třeba bych to líp vidět. To je jenom Bospor, jo. Tak takhle. Ty tam zautoč, že tě máme vyřešený. Dobře. Έτοιμος διοικητά! Έτοιμος προς αποχώρηση! Λολ, overrun. Στοιχηθείτε! Διατάξτε! Ζητήμλε... Se stalo to, že Němci nemají žádný přístav v této oblasti. Ještě to říznu tady pro jistotu. Pokud teda on teďka neřízne mě. Pojď do Aleppa. Tady dodělej. No, to někam jde, tak tam radši nechoď. Braň Bejrut. Mexiko vyhrálo. Teď by bylo blbý, kdyby se Britové přidali k Adolfovi, ale protože jsou ve spojencích, tak to nevidím jako pravděpodobné.
Ty běž tam. Ať ho odříznem. Prosoši! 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 Έτοιμος προς αποχώρηση. Δοήκη τάμ. Προσοχή. 4 divize, hele, beru je. Διαταγές. Akorát teda, no, já myslím, že si je nemusím úplně brát k sobě, teda se teďka přiznám, že se na to dívám. Jde sem. A uděláte spearhead sem. Tady to asi můžu spustit. Jo, já nemám vybranou armádu, takže to nefunguje. Tak, tady bych to měl mít hotový. Ježiš, tady ale možná nás zní. Jo, ne nás, ale. Odřízní je tady. Shit. Tak tady. Doufám, že neprojde do Damašku. Dobrý. Co ten další ten? 4 dny, jo. Rádio je naše, tady by to mělo být úplně v pohodě už. Zároveň s pasivní defenzívou. Tak třeba vezmeme tady tuhle, protože má super ultra brýle. Počkej, tak kde je tady ten lečič Munda? A ještě bych měl dát... Mně chybí určitě Garrison. Což mi nikdo nedal. Tak tady by to mělo být v pohodě a teďka spustíme... Čekal jsem to teda lepší. A taky mi dochází manpower, se dívám. Bože můj, tak když se vyprdeme na ten šachtplán. No ale myslím si, že jakmile osvobodíme toto a dorazíme do Evropy, tak by to mohlo být dobrý. Zbraně nejsou. MPky bych měl vyzkoumat potom. Nazveme to zcela nečekaně. Vlastně možná bych měl udělat tu kavalerii MPkama, že? Až je teda budu mít. Prosoši! Spuste to. Tohle jsem měl mít už asi dávno. Jo. Můžu obnovit Byzanc už? No tak já ještě nekontroluji všechny turecké státy. Doufám, že to nebude něco z tohohle, ale...
Šach pláne fuč. Rychlejší výzkum by nebyl špatný. Proč utočíte jednou divizí? To vám budu muset vysvětlit já. Adolfe, nechtěl bys zautočit na Polsko teď? To by bylo super, ne? Jako vážně ten van necháš? Jo, tam dej to. Možná. Já se obávám, že tohle potřebuju taky. A ty kurdy Frantíku. Já tuším zradu. Já tuším zradu. Velkou zradu. Dobrá, bude to zcela nečekaný útok. Tady jsou hory, že? Ne, tady jsou lesy. Ale tady si myslím, že by to šlo. Pojďme všichni sem. Nepředpokládám, že by se tady Němci teďka vylodili. To, že mi to tady tenhle čičmuda sebral, mě docela vadí. Tohle mi taky vadí. Tohle mi taky vadí. Krám je, jak nemáme manpower a tak. No, tak já se jim ani nedivím, že to odmítli před memel. Hele, já si myslím, že taký spearhead sem. Nezní špatně. Ale v prvé řadě, Pepičku, potřebujeme vyzkoumat ty MPky. A bude líp, doufejme. Protože ty čísla se vůbec mi nelíbí. Ještě vlastně teoreticky bych mohl dát resistance suppression. Z manpower se mi teďka bude hodit, když vyčistím ty slamy. Zvedneme... ty zahraniční monopoly mi tam zavazí. Tam jsou všichni? Ještě ne, proč vy tam nejdete? Proč vy třeba tam nejdete vůbec? Že by tam nebylo už. Není, nedostane se tam zásob. V tom případě pojďme přes polovina. Pojďme přes Československo. A setkáme se, uděláme takzvané setkání v červenci. Jenom ta manpower mě děsí. Stejně jako to, že mi Francouzi sebrali to, co právoplatně náleží mě, ale asi bych si měl zvykat. Ta vyšší cena mi vadí, ale co nadělám? Fíha, dvě fabriky. A ono možná, když opravím tyhle tři třeba, čtyři. Tak
taky chybu neudělám. Skutečně Sověti. Potřebuji všechno, tyjo. Co má letadla? Jo. Tak, MPky v prvé řadě. A pak rozhodně resistant suppression, nebo o to všechno přijdu. OK. Jo, Britové už jsou v tom taky na naší straně, to mě překvapilo. Akorát tyhle čísla. Já budu muset co nejrychleji dát. Ten. Je to resistance suppression. Jo, počkej, oni Italové. Jo, oni Italové přišli ke spojencům. Zatímco Francouzi. Tak to mi technicky vzato dává výhodu v tom, že jakmile vyhlásím válku Italům, tak budu mít na své straně Francii a tady toto všechno. Pokud to dáme nějak dohromady s Němcama, teda samozřejmě nejprve. Jo, a tím pádem já musel odpustit vlastně jejich území, že? To bude minimálně tady bude převrat. Tady jsou kopce, tady to nedáme. Už to bude, ať můžu dát ten. Nemám něco tady třeba proti... No nemám. Tam jsou sabotáže, všechno možný. 60, 55, to je špatný. Už vím, jak se cítí Ulda. Co na to Polsko třeba? Co by tak Adolf mohl dělat v tuto chvíli? Já jsem hrozně na tom špatně ekonomicky. To je hrozný až. Možná se vykašlu na tohle. Budu si spíš bránit domovinu. Aspoň trochu. No, dobře.
To jsem dostal nějakou bonusovou manpower, která se mi teďka přijde vhod. Otázkou je, kolik já potřebuju sem. A vy potřebujete infantry equipment a tak dále. Jako v některých oblastech už to jde dolů kvůli té manpower. Dějte se, jak jsem se z 70 dostal na 20 už. A asi uděláme... Vlastně já ještě nemám ty MPky hotový, že? Už to bude. 100 dní do prčice. Už jsem zase na nule. To je špatný. Bych potřeba, aby teďka to dokončili Britové, tu válku. Se přiznám. Tak jo. A ještě bych mohl nastavit, ať Garrison má nejvyšší prioritu. Akorát fakt se bojím toho, že tady to roupne velice rychle. Jo. Tam jsem měl teda 100% bonus, ale tak. Maďary pošlem dopředu. Operace Kryjte se za Maďary. Podpořit, potom půjdem, počkat, můžu já do Norimberku rovnou? Nemůžu. Už jsou ti MPci hotoví, nutně je potřebuju. Tohle je šílený. Kde to mám vzít? Jak to mám vyrábět? Ale třeba ta Resistance Suppression ještě pomůže. 54-61, zapamatujme si tyto dvě čísla. A no, vlastně to můžu nechat takhle, že? Kurdistán, no tak ten je veselý. Maďaři rupli jak brambory, člověče. 61-40. Teda 61-53, 53 je super. Možná bych mohl mít i lepší artilerii. No nevím, no. Zase to začí přezbrojovat, se kopnu do nohy. 52 denně. No dobře. Bude to teda potřeba víc surovin. A možná bych měl budu muset držet s frantíkama teďka. Vy neříkej, že se tam nedostanem. Maďaři, přece nemáte tak tragické jednotky. ...61-53, mohlo by to klesat, pokud to bude teda klesat, tak by to mohlo klesat rychleji. A ideálně, aby se v Kurdistánu nic nedělo. Tam rozhodně nechoď. Super, a teď mě napadá, jak je možné, že já tady nemám všechny jednotky přiřazený. ...61-54? 61, dobře, v Rumunsku se to drží furt nahoře, ale v Turecku to klesá. Dobře. To je dobře. Maďaři kupředu.
Snad mi Čechoslováci a tak dál pomůžu, že tady se přiřítil tank. Krom tebe. Tady to jde nahoru, myslím, že jo, teď to bylo vidět krásně. A Kurdistán snad dobrý. Nejhorší bych je vypustil, jako vazaly. Myslíš, že mi pomůžou? Ne, proč by měli, že? Ježiš, oni se tam konečně dostali, Francouzi. Klobouček. Tady to vypadá pozitivně. Myslím, že to uděláme. No. Ne, já chci jenom ten Norimberg. Jo, vlastně ne, to nemůžu. Děláme to takhle. Tam to drží Čechoslováci, tam je to v pohodě. Pak co? No dobře, no. Ne, pardon. Sem jsem chtěl. 51, 61. No, protože to roste tady. Teoreticky bych mohl zkusit něco takovéhohle. Aspoň na chvíli. Adolfe, umři. Už je to trapný. Už si měl mít dávno hotový Polsko a místo toho se tady drbeš s Československem, Itálií, Maďarskem, Francií, Řeckem a teďka i Velkou Británií, nebo Britskou říší v tuto chvíli. Ale dobrý, že Italové změnili strany a uzavřeli dohodu s Britama, protože díky tomu jsou ve spojencích a my na ně můžeme vletět potom. A tady jenom kavalerní divize, to vypadá nadějně. Můžete je podpořit. Taky je super, že já útočím a nemám absolutně žádný equipment. A potom to šupnout sem hlens třeba a uzavřít to celý tady toto. Nice. Nepomůžeš mi, Frantíku? Prosím. Ajde. A možná to zvládneme i bez nich. Vypadá dobře. Jak to vypadá tady? 54, 60, 50. Že bych konečně dostali ty garrisony i trochu se to zvedlo. Je třeba šíleně moc fabrik. Který nemám. Tady něco na fabriky třeba ještě? Já ty zahraniční monopoly se toho zbavím. A získám research slot. 35 dní, risknu to. Snad se to nepodrbe za tu dobu. Tak, tady jsme se dostali, super. Tadadá, jsi mrtvej náměstku. To je zajímavý a najednou se to rozjelo, že ty ofenzívy. Tady to začalo růst samozřejmě díky tomu, že jsem to hodil pryč. Ale to nevadí, to nevadí.
Já jakmile udělám ten, tak to hned tam hodím zpátky. Stichifite! Teda na to, jak na tom byli Čechoslováci špatně v jednu chvíli. A ještě jsou technicky za to, v Olomouci a v Ostravě jsou Němci. Norimberg je náš. Tadá. Jo. Já už myslel, že to je ten fokus. Škoda. Škoda, že té artilerie hodně vyrábím teda teď. Vás budu se povýšit, co? Tak, MPC, výborně. Rovno je začnu vylepšovat, ale... Švác, to by mohlo stačit. Akorát nemám žádný support equipment, tak to nevím, jak to bude úplně vypadat. Díky tomu jsem dostal manpower samozřejmě. Tady všechny kavalerie, které jsou jediná, fakt. Bude normální pechota. Tím pádem jsem se trochu malinko, asi o 5000 vyhrabali tady. Jasně, Bangladeš. Infantry ofenzíva. Přiznám se, že teďka radši budu dělat toto. Manpower, taky není špatná. Už by mohlo být toto, sakra 35 dní. Mi to roste. A? Jo, vy jste vypustili Slovinsko, se dívám. Vás garantují Čechoslováci a Francouzi, no tak doufám. Doufám, že se nestane nic nepředpokládaného. Pojďme to zkusit prorvat. Koukám, že hned v návaznosti na to zautočili Čechoslováci. Francie, nechceš mi to dát? Tak, monopoly byly zničeny. 70 dní na to vám dlabu. Battle plány jsou sice roztomily, ale teďka potřebuji ničit resistance. No já vím, že mi to nedáš, a víš, já to zkouším, přece jenom co kdyby. Nebrož! Nemáme equipment, ale to nám nevadí v tom hnát Němce před sebou. To jsou pozitivní čísla, které jsem tam viděl. Rovno pojď do Berlína, třeba to Němci nedaj. Ježíš, dokonce oni zautočili přes Mažinotovu linii, no tak to už je hodně špatný potom. To už je potom hodně špatný, no a to je kapitulace. Ne úplně, kam se přesunul hlavní město do Hamburku, že? Tak tam pojď taky. Tady bychom je mohli zkusit uzavřít, jestli se to povede. Frantíku, tou motorizovanou divizi bys mohl dojet do ta Hamburku, víš? Já ti nechci radit, ale mohl bys to zkusit.
53, 58, 50, jo, dobrý. Super. No. No já vím. Teď se otevřeli stavidla. Hotovo? Už skoro. Tak pojď sem. Ještě přijde o brémy, já myslím, že to by mohlo být dobrý. Oj. Narazili jsme na odpor. V tom případě na pochody do Štětína. Kdybys mohl zkusit i tam. Ty běž. Jsou to dvě provincie, jo jsou. Ty běž do Kýlu. My to tam prorvem, fakt jo. A ah, škoda. Tak, Viktoli. Ne! Ne, já ne, pro boha Čechoslováku, proč si děláš vazala z Němců? Hej, tak... Tak já nevím, no mé pane Beneš... Tak jste blbej. Já nevím, co si mám o tom myslet, jako oni prostě mě, oni prostě nechtějí, abych tu Byzanc formoval. Prostě, jako co to má být to? No, jasně, Italé, vem si to. No se budu modlit, že si nevezmu něco tady. No to vytvořili zase za sračku. Víš co? Můžu udělat nějakýho vazala, nemůžu. Co je to Königsberg? To je nasrat, va. Skutečně budou mít Čechoslováci. Čechoslováci mají vasaly Němce. tak já myslím, že půjdem do Italu, ne? No a ještě nějakou dobu nemůžu. Akorát ta Francie... Jako... Kurdistán! Lol. Říká, oni jsou, oni nemají žádnou tu... Tak to tam rychle vletím. Pokud se teda k někomu nepřidají. Což by mě dost vadilo, teda já bych potřeboval aspoň nějaký to území, když ježišmarja, co jsme to vytvořili. A to něčí čurina je, že já držím toto třeba jako jo. Jako, protože... Takže prostě může. Nemám nic, co bych tomu... Jako, že jste garantování československém... Jako něco mi říká, že to může být úplně jedno. Tě, ale Beneš bude hodně OP teďka. Akorát nevím, proč se tady jako... Tak jako Rumuni jsou ve mně, u mě ve frakci, protože Čechoslováci, že jo. Dánové, dobře, to by mohl být problém.
Lucembursko mě fakt netrápí. Si myslím, že to dokážu přejet rychlejc, než oni si vůbec všimnou, že se něco stalo. Počkej, oni to lívli, Čechoslováci? Oni to lívli, Čechoslováci. A i Francouzi to lívli. Tím pádem možná bych se mohl přidat ke spojencům. Akorát tady není Joint Faction. Hele, ale to jsem jenom s Maďarama, jo, takže jako sorry Mikloši, bylo to s tebou super, ale tradá. Můžu ke spojenců? Nemůžu. To je blbé. Měl jsem docela problémy s tím, že? Ale nejprve uděláme toto. Proč mě nemáš rád? Italové by to vzali samozřejmě. Jo, Indie, prosím, Indie se rozpadá naprosto. Takže Čechoslováci a sbor by šli. Můžu k vám? Lol, můžu. Akorát... Poláku, jsi ty už nabušenej? Nebo ani zase? Vlastně děti, já se můžu... přidat, podívat se. No tak jako... No jenže počkej, co Stalin? Tohle je vtipný. Myslíte si, že jsou v tuto chvíli schopní Poláci zdržet Čechoslováky? Jo, a vlastně i Francouze a... Chci své právoplatné území, ty. Odpor na bedno kitu. Co to má být? Pane bože, jak já z tohohle vybruslím. Tak, zlepšit vztahy můžu vždycky, že? Já vím, já nevyrábím bez letadla, ale jak si já na ně nemám ani. Jak si na ně nemám. Já mám 9 fabrik, to je hrozný. A než tohle všechno opravím, jak to taky bude nějakou dobu trvat. To je otázka, jestli Sověti by zautočili na Poláky. Tož už by dávno měli. Dobře. Co kdyby se Francouzi přidali
ke Kominterně. Protože já si nepřipadám úplně bezpečně v polské frakci v tuto chvíli. Asi kdybych šel do Britů, tak oni budou furt neustále mě, se u mě vyloďovat. Kurdistán nevypadá reálně. Proti Rumunsku. Sakra, jak to zvládáš, když Rumunsko je mimo tvé hranice? To je otázka, kterou mám na tebe já. Dobře, mohl bych aspoň, když už nic jiného, bych mohl postavit nějaké divize. Ten Pact of Rome docela nevyšel. No a vím, že jako... Víte co, já to schválně se zálohuju. A když tam napochoduju, stihneme to do těch... Stihneme to za těch 23 hodin, než se do toho přidá někdo další, schválně jo. Tak. Stichizite! Já jsem jenom zvědav. Tak nestihli jsou, tak ne. Dobře, ale nejdůležitější z toho je Francie. Víte co, pojďme Poláci do toho. Jo, to jsem si neuvědomil. Samozřejmě to boom se potom... Jo, samozřejmě ti okam... No, tak oni pošlou dobrovolníky a nic se nestane. Dánská unie. Kongrat. Tyjo, ti Poláci to možná dají, dívejte se na to. Oni totiž naštěstí Dánská unie vznikla, že jo? Jo, takže to si na příště nechám. Samozřejmě začnu od začátku, budu připravenější na tu válku já. Nechtěl by si Benito zaútočit? Hele, jen tak pro zajímavost, jo. Mě jenom zajímá, jak se to bude vyvíjet. A protože já se tady nechám teďka jako tak trochu jako zničit. Ale jo, vypadá to nadějně, člověče. Takže Rumunska kapitulovala, asi nikoho nepřekvapí. Maďaři v tuto chvíli jsou nadšení z toho, že jsou tady sami. Já tak jste. No to spustíme. A to není, to neberte vážně teď, jo. Mě jenom zajímá, jak se to bude vyvíjet. Asi náhodou papa Stalin neřekne, lo, to mi vyhovuje. Oni se mi někde vyloďují, to se dá celkem pochopit. Akorát nevím, ty...
Tady si úplně nedokážeme dobře zadržet. Tím se vy tady postupujete šíleně pomalu teda. Ale jo, vypadá to, že to, že Poláci to dávají. Takže aspoň vím pro příště, jak budu pokračovat. Haha.